uštiedri niečo prvé, tak ten druhý to chce... To chce zežrať, že ich zažívať, chápeš ma? Záchrana, ty vole, let's go! To teda je to. To by se přihlásila s Kutkem? Ne, ne, že jsou chudý, vole, jezdí chudý pešky. Já mám otázku na Pagiho, proč je tak protivnej na Matouše? Záčo, co to bylo? Ty starej. Ty prasivej, pojď! Máte zlepu za škoda, protože já bych byl docela rád, kdyby ten Pagi už držel kluku. Tak a nezapomeňte, nezapomeňte! Myšleně! Přijít! Matouši, přijít a kupovat pay-per-view! Nezapomeňte! Vypadni! Tak, jdem koukat. A já se teda posunu k našim dnešním zajímavým hostům. Mám tady celkem 4 fightery, 2 zápasy. Prvním z nich je souboj Friskuta a Natana. Pánové, vítám vás tady. A druhým soubojem je teda souboj Filipa Grznara a Pagiho. Borci, vítám vás tady, jsem rád, že jste dorazili. Těším se na dnešní povídání. Mám na vás pár zajímavých otázek. Tak se můžeme teda prosím pustit tě, Vojtas, rovnou. Než budeš, než Filipe, to napíšeš, nepíše se to P-A-G-G-I, jo? Najdi si prosím tě jeho jméno, až tu budeš psát do titlu. Prosím, Vojtas. Vlajkovou lodí Clash of the Stars. Zatímco tvůj soupeř, Pagi, je pro některé možná zatím neznámou. Já samozřejmě, my se známe nějakou dobu, já už tě znám, ale pojďme, Pagi, představit tě, nebo ty pojď se představit našim fanouškům a divákům. Tak jako prvé chcem vás všetkých pěkně pozdravit. Pagi. Českých a slovenských fanoušiků. A určitě předtím, jak začnem rozprávat o těchto krásných věcech, tebe dávám obrovskou pochvalu, boss, lebo taká slovná výslovnost a zásoba bez jakéhokoliv zaseknutí se, to se len tak nevidí. Čiže smekám klobuk, velmi dobré, velmi dobrá robota. Čo se týká mě, jsem skoro 50-ročný športovec, ano, ještě nějakých zo pár rokov mi k tomu chýba, ale realita je taká. Som pri MMA 11. rok. Venoval som sa hlavne MMA v OFE s Iliom Škondričom a potom so všetkými ačkovými zápasníkmi, ktorí zápasia v rôznych organizáciách európskych aj svetových. No a potom som mal to veľké šťastie, že som sa v King Gyme a so svojím hitcoachom rozhodol osloviť nášho Tomáša, aby som dostal zápas tejto organizácii. A jedinou mojou podmienkou bola mať zápas proti Filipovi. A to z jedného jediného dôvodu. Nebudem zápasiť s nikým iným, len so čempiónmi. S nikým iným, len s čempiónmi, len s vlajkovými loďami. A preto hovorím, vyhral som za to veľmi vďačný a veľmi sa teším na ten zápas. Miel 3 fajty a vyhral. Takže jeden. Toto v krátkosti, možno pre niekoho dlhé, pre niekoho v pohode, toľko o mňa. Ne? Super, myslím si, že na úvod perfektní, dva vyhrál. Takové. Naopak taky vyskute tebe, naši diváci, fanoušci, sledující, velmi dobře znají. Ty jsi byl účastníkem druhého gala večera, loni, v červnu. V hlavním zápase večera jsi bojoval s Batlem, okay, tam to bohužel nevyšlo. Teďka jsi přišel spravit chuť proti Natanovi. Ben! V čem vidíš rozdíly zatím teda v nějaké přípravě nebo v tom, co tak doprovází tady ten gala večer? Ale rozdíl nevidím jiný, připravuji se prostě tak, jak předtím, tak nejlíp prostě, co dokážu. Dám tomu hodně času, makám každý den, kromě samozřejmě nějaký regenerace, dobrý nějaký vlasy, nějaký sauna, takhle. Na ten je těžký soupeř, je to těžší soupeř než byl Datel, to rozhodně. Ale já si nikdy neberu jako lehčího soupeře, vždycky chci prostě to těžšího, než byl předtím, abych měl větší motivaci makat a dokázat, že na to mám, že to nenechám na rozhodčích, aby to nějak, nebo na skurových, ahoj Ivanes, děkuji za 8 měsíců, děkuji. Ale ukázat, co ve mně je a buď to půjde, nebo to nepůjde prostě, no. Kdo je naproti Grznárovi? Natan je podle tebe těžší soupeř, než byl Datel. Natane, ty jsi, někdo tě označuje jako profesionální účastník. Byl jsi v Survivoru. Yes. Tady to je všechno náročné jak psychicky. Yes. Tady to je všechno náročné jak psychicky, tak fyzicky. S tím je. Měl jsi zápas i v oktagonu dokonce. Tady je třeba zmínit, že tě máme zapůjčeného z oktagonu. Yes. Po dohodě. Yes. Jsme se dohodli, že si dáš zápas u nás. Uvidíme, třeba se někdo z našich bojovníků dá někdy zápas v oktagonu. Budeme třeba schopni se revanžovat Ondrovi a Palovi. Uvidíme, budeme velmi rádi. Ty máš zákaz. Já mám zákaz v oktagonu. Ale to znamená, že ty jsi nějakým třeba způsobem kaluba už zběhlý v tom, co se děje okolo, kamery ti nevadí, sportovec si taky. Myslíš si ty sám, že jsi lepší zápasník, než byl Datel, než byl původní soupeř nebo minulý soupeř Friskuta?
Ja sa nikdy s nikým neporovnávam, či by som povedal, že som lepší alebo horší. Ja vždycky dojdem až vlastne v tej klietke sa uvidí, kto je lepší, kto bol lepšie pripravený. Čiže ja si myslím, že akokoľvek môže byť lepší, ale jednoducho to nastavenie, tá psychika toho zápasu v ten moment ťa buď môže zlomiť, alebo ti pomôcť. Kámo, dobře to hrá ten Ben. A rozhodne, kto je lepší. Naučiť sa po slovensky rozprávať. Nikdy vždycky sa koncentruje sám na seba. Si myslel, že ho nepoznám, ty vole. To by bol proti mne. Čiže tým pádom ja sa nepovažujem, že som bol lepší, ale určite si verím a som sebavedomý a chcem za tým víťazstvo. Takisto, ak to nevyšlo v tom prvom zápase v oktagóne, tak som bol pripravený na to, že to proste vyjde. Bohužiaľ to nevyšlo, že som ešte hladnejší po tom víťazstve a chcem si to užiť. Chcem tam vyskočiť, dať hore tie ruky a proste zobrať to víťazstvo pre seba. Čiže ja len pozerám na to, aby som bol ja pripravený, koncentrovaný a som rád, že Frisku to prijal, alebo vlastne ja som to prijal na poslednú chvíľku, Frisku tam je. Verím z jedného z tých zápasníkov, čo som pozeral, takých akože takých serióznych samozrejme. Takže to som rád, že to vlastne nejaká šaškárna. Ale ideme na to a ideme ukázať to najlepšie. Právě tam jsem mířil, Frisku, tam my jsme ti hledali soupeře celkem dlouho, nebylo to jednoduché, spousta lidí to odmítalo, cukali se, možná měli strach, nechtělo se jim, těch důvodů mohlo být spousta. Nakonec to Nathan přijal velice rychle, moc neváhal. Byl jsi rád, že to je zrovna Nathan, ten, který bude tvým soupeřem? Já jsem byl rád z jednoho důvodu a to je ten důvod, že to je první seriózní soupeř tady jako v Clashi, když dobrý, nepoučím Pagio, to je jako myslím mýho možného soupeře. Není to žádný šašek z internetu, který dělá podržtašky nějakým jiným youtuberům nebo tak. Takže a hlavně byl i v Octagonu, to už je nějaká značka, takže bude super vyhrát a být vítěz proti někomu, kdo byl v Octagonu. Mm-hmm. Filipe, jak jsem říkal, ty už těch soupeřů máš za sebou X, jak v Clashi, tak i mimo Clash, jo? Mm-hmm. Takže to tvoje okolí je zvyklé na to, že jsi už spíše bojovník než kulturista. A jak reagovali na to konkrétně, že by si měl bojovat nebo že budeš bojovat s Pagim? Protože k tomu došlo, nebo k té výzvě došlo už v rámci gala večera posledního, hned po zápase s Alešem Bejrem. Jo, jo. Tam Pagim nabil v klece a se vší úctou tě vyzval, ty jsi to přijal. Jaké byly reakce okolí a jak ty se těšíš na tento zápas? Hele, reakce okolí lidi, kteří Pagio sledují, kteří ho znají, kteří ví, tak jako řekli, že super, že jo, konečně prostě bude zajímavý zápas, vyrovnaný, jo, takže... No, tak Bejr byl zajímavější úplně zápas. Úplně jsem to bral i já, jo, že prostě kvalitní soupeř, čili, takže, jo, kdo pak ho neznal, tak samozřejmě se na to ptali, říkám, hele, kvalitní soupeř, wrestler prostě a tak dál, věnuje se tomu už nějakou dobu, už prostě pár let, takže si myslím, že to bude, že spousta lidí to pochopilo, začali tě sledovat, že jo, zjistili si. Keby si ma vácej prezdielával, ty starý vlčák, no. Toto ti teraz ešte poviem, teraz no. Tuto pred všetkým. Keby si ma ty starý vlčák vácej prezdielával, tak nemám 4100 sledovateľov, ale 6200 do... Ja si dobrý, tak od teďka ťa budú prezdielávať. Treba prezdielávať, okay. Ja ťa označujem, ja tam dávam nejakým spôsobom aj nejakú úctu a rešpekt. Jo. Ja viem, že si starý vlčák, ktorý na ten Instagram, ale úplne roztatočne. Ale toto by si mal urobiť, lebo... Co kdyby to bylo tím, že ten týpek nikdo nezajímá? Pomôže to aj tebe, keď ťa porazím. Tak neporazil, ktorý má 4000 sledovateľov, ale aspoň 6000. Ne? Okay, takže okay. Budeš mať možnosť ešte nejakým spôsobom si žiť o odvetu, alebo nejaký súboj. Když vyhledáš Pakyho, tak ti to vyjede nejakýho orangutana. Super, no. Ako okay. Ten druhý. Teď tě budu sdílet. Maďarský klaun v chatu. Samozřejmě, MMA bojovník je komplexní fighter, ale především teda wrestler. I tvoje doména je asi hlavně boj na zemi, i když v poslední zápase jste šli s psychopatem Bejrem v postoji, tam si ho taky porazil. Možná ještě obočit trošku. Zápase, jako asi bylo i vidět, že jako si spíš jako zebař než postoj. Ano, ale ty háky, ty kolena, ty byly krásné. Jak ti chutnala příprava vlastně na zápas? Tohle nebude na YouTube. Máš třeba ten uvidíme, jak zajímavý to bude. Ale já jsem na to strašně rád. Já jsem na to strašně rád za tu přípravu postoji, protože ti ten postoj hodně vyladil. Sedělo mi to, byla to změna, já mám rád změny, čili zase si odpočnul prostě od taky tý rutiny. Takže za mě to bylo velmi příjemný. Vlastně tím se navázal jakoby spolupráci i že jo, s novýma trenérama, jo, čili za mě super, takže já jsem si to užil, tu přípravu a tak no.
protože já se těším velmi na tento souboj, hlavně z důvodu toho, že jste oba wrestleři. Frýsku dva ochuce nejezdu. Dost kvalitní wrestleři. To bude zase nějaký CBD. A mě baví hlavně koukat na něho, protože když ho sám jedu, tak jak to většinou zdechnu. Tady je pak jeho Instagram. Ale ten váš souboj bude nabitý. Chcem len do toho vstupit. Prepač, boss. Je rozdiel medzi nami v dvom. Má rád zem. Ja mám rád zem takisto. Ale ja využívam na mojej zemi 150 technik. 150 technik, pretože wrestling má 150 technik. Jiu-jitsu má veľa technik, áno. A Filip Grznár je skôr ne wrestler, ale skôr by som to bral skôr do tej odbornosti, do tej jiu-jitsu, áno. Pokud se nepletu, je to tak? Jo, hej? Jo, jo. Lebo myslím si, že určitě jsou tam nějaké submisie, které se jednoducho využívají v jiu-jitsu technikách. Ano, ale já jsem ortodoxní wrestler, ano, kde, ak to chcete nazvat zápas dvoch wrestlerů, tak prehodnotím svůj gameplan a namiesto toho, že by som to bil a bil a bil a bil a bil a bil v postoji, se to poberem aj na zem. Ale zoberem to ortodoxně wrestlersky na zem. To znamená nějaký suplex? Něco, to znamená něco to, že to zoberem a zapichnem. Kámo, ty sám, nebo oba jste vlastně mluvili o tom, divný. Že se vám stalo poprvé snad v kariéře, v životě, že máte stejně vysokého, respektive stejně nízkého soupeře. No. Jak se na tady to těšíte? Protože na tréninku asi většinou potkáváte vyšší lidi. Všude potkám vyšší lidi. Já mám stále většinou vysokých lidí, ale naozaj tuto přípravu se mi podarilo nájsť, respektive mojemu Vítkovičovi, aj mne, takého sparring partnera, že keby tu například Filip nesedel a sedel by tu ten Reno, ano, tak byste si normálně povedali, že toto je presný Grznár. Čiže můj sparring partner počas celé přípravy bol okolo výšky 175 cm, ja s Filipom mám okolo 169, 171. Udial show, aby nabral lidi, ale to bubra neumí to. A bol to 110 kg chlap, kde ja viem, že jednoducho jako v deň svojho váženia budeme mať 93 kg a možno človek, zisťoval som, že bodybuildery... Ten človek by připadal nezajímavý a teď je to ještě horší než na tiskovce před dvěma týdnama nebo třeba. Na 100 kg Filipa, hej. Takže... Rátam s tým a preto som si aj pripravil takého sparring partnera, keby tebe z oka vypadl. Áno, veľakrát ste ho videli aj na videa, aj keď ste urobili u mňa tréning, tak to je človek, keby mu z oka vypadol. Takže to je škaredý zlý, za ušak. Škaredý zlý, malý človek. Kluci, co vaše váha? Váš zápas je domluvený na 80 kg. Máte ještě něco před sebou, nějaké zhazování nebo naopak nabírání, jak si na tom friskujete? Já už mám dávno 80 hotových, klidně bych mohl teď ještě něco přibrat a pak to dát jen tak, abych byl jako trošku víc v klidu. Ale já jsem hotový už dávno. Takže tebe žádná dieta teď netrápí, ty jsi ve fullu. Já jsem to měl takhle s datrem, tak prostě s datrem jsem si tu váhu udělal co nejdřív, abych mohl být v klidu a soustředit se jenom jako na tréninky. Mm-hmm. To samý jsem udělal teďka, mám 80 kg, já jsem hotový a makám jenom na tréninzích. Můžu si to teď jsem si všiml, jak... na to a takhle. Teď a... jsem si toho všiml. Natane, co ty? Na to ještě čaká, já mám 8-4 teraz, takže ty 4 kg dám dole, ale tak já si myslím, že ten nějak týden před zápasem to zhodím a budem v pohodě, takže nerobím si z toho nějaký stres. Mě to spaluje a jako jem a já už trošku pomene se na to přichystávám. Ale já si myslím, že těch 80 spravím v pohodě. Máš nějaké zkušenosti s odvodňováním se saunou a s těmahle věcma těsně před váhou? A já osobně ne, ale tak když jsem vlastně Spartaku se fajdíme, tak tam vlastně odvodňuju skoro každý třetí týden, takže s chalanmi jsem tam z té sauny to sdělám, s nimi vidím, co zažívají a tak. Ten první zápas jsem těž vlastně do toho naberal. Dělej, vole, ať to má aspoň smysl ten spam, páka. Takže si to jako nějak tak užijem, ale já si myslím, že ty 4 kila jsou jako v pohodě, není to nic strašné. Takže zkušenosti ještě s tím úplně, že já osobně nemám, ale už co tak nějak se nám nalepilo, tak přece já vím, co mám, co jako no. Ty už si procházíš druhou přípravou na zápas, hey. Takže už to máš trošku jak s čím srovnat. Kdyby si měl však Benny srovnat Christo. Přípravu na MMA zápas, ať už profi, který jsme v OKTAGONu, nebo u nás taky ten poloprofi, polamaterský v Clash of the Stars, s účastí třeba v Survivoru, kde to je hodně taky o psychice, nemáte tam dost jídla, máte hlad, ale zároveň musíte pizzu, bojovat, soutěžit. Co je podle tebe těžší? Já si sám půjdu dělat pizzu. Je to značně ta příprava. Dokud nepřijde Bejros, tak tady usnu. 100% to, protože jednoducho tam ideš za nejakým cieľom, za nejakým výkonom a nechceš klamať sám seba. Než to vlastne, a hlavne aj ten tým za tebou, vieš? To je to, čo mňa, keď som vlastne prehral ten prvý zápas, čo mňa strašne sralo. Že som sklamal Spartaku z ľudí okolo Janka Hudaka, Atilu, Karola Ryševeho, proste veľa ďalších ľudí.
A v tom Survivor si vlastne sám, že keď to nedáš, tak OK, skončilo to a končíš aj ty. Ale tuto si za ten tým. V tej klietke síce sa sám, ale tí ľudia, čo za tebou ti držia palce, tak to je to, čo ťa motivuje a chceš to dokázať, že na to máš. Takže by som to zrovnal, asi tá príprava je určite ťažšia. Ale by som ťa opravil, určite to neberiem ani toto ako poloprofesionálne, ale ja tú prípravu beriem takisto profesionálne ako ten tú prvú prípravu. Čiže absolútne žiadne rozdiely tam nerobím. Môžem povedať, že ešte oveľa viacej makám na túto prípravu, na tento zápas, ako na ten prvý. Je to spôsobené asi tým práve, že ideš po prohre. Presne a tak. Teďka už máš takový ten pomyslný nůž na krku, že chceš vyhrať za každou cenu. To stejné, ale platí friskute pro tebe. Vy ste oba dva v tej stejné situácii. Změnil si něco v rámci svého týmu, v rámci trenéru, sparring partnerů oproti původnímu zápasu? Chtěl jsem najít mikrofon k těmhle sluchátkům a jít dělat pizzu. Já jdu úplně to samý, teďka v pátek odjíždím ještě na soustředění, na kemp, kde budeme makat třikrát denně v horách, asi od pátku do neděle, takže v neděle se akorát pak vrátím. Takže to je taky závěr mý přípravy, abych byl jako ready a myslím, že to je taková dobrá bodka. Ty jsi v rámci tréninku, v rámci natáčení Kdo z koho, které vychází teďka brzo na našem YouTube, zmínil, že podle tebe byl problém v tom, v rámci prvního zápasu byl problém v tom, že jsi byl málo agresivní. Že kdyby jsi tam projevil více agrese, více možná ohně a chtíče ten zápas vyhrát, že bys to dokázal. Je to tak? No. Bylo to i z toho důvodu, že to byl první zápas a já jsem byl z toho takový nervózní, abych neudělal nějakou špatný pohyb nebo něco, nedostal ránu. Protože prostě v tom zápasu to je něco jiného, takže jsem byl furt takový opatrný a jel jsem spíš na jistotu. Mm-hmm. Tam se ukázalo, že kdybych jel víc agresivně, tak prostě to ukončím v třetím kole, kde Datel byl úplně v prdeli a sbíral ho tam ze země rozhodčí, abych mohl pokračovat. To byla moje chyba, to teďka vím, co jsem dělal špatně, takže vím, že to prostě napravím, že budu agresivní, projevím ty svoje emoce, které mám vevnitř, který zná každý z mých blízkosti a prostě tam. No právě k těm emocím se chci dostat, protože ty tady mluvíš, nebo vlastně no, hlavně ty, o agresivitě, ale když jste se tady dneska potkali poprvé, tak to vypadalo, že jste potkali dva bratranci, staří kamarádi, bylo tam hodně pozitivní energie, hodně kamarádství, bych až řekl. Nebojí se, že tento přístup ti může naopak zabránit v tom tu agresi projevit? A tak já proti Natanovi nemůžu říct nic, jako jediný, co tak nevydržel ani jedno kolo s frérem, ty vole, který se tahal za Nichou, to je jako jediný. Takže to je jako jediný, co proti němu můžu říct. Tak já mám k němu jako respekt, má hezkýho psa, takže já nemůžu být za někoho, kdo má psa, kam to prostě nejde. Člověk, co má psa, tak je dobrý člověk. Ty máš taky pejská rodea, že? Toho všichni známe. Co agresivita u tebe, Pagi? Jak to máš ty nastavené? Tu opäť ďakujem pekne, že si si ma vybral, že si mi dal slovo, lebo by som ti skočil do reči. Lebo som chcel to povedať. Ináč to je veľmi dôležitá otázka, dobre zodpovedať ju. Čo agresivita, čo agresia? Veď vieme o tebe, že si dostatočne na tú svoju hlavu. Prečo tam stôl? Prečo tam nezežereš plechovku? Áno, prečo tam neurobiš tú ktorú si robil, že keď si dopil, tak si zožral pohár? Áno. Ale tak vtedy som nemal 7-ročnú princeznu a nemal som 16-ročného majstra Slovenska vo wrestlingu v junioroch. Hej. Takže agresia. Tak ja vám garantujem, že čo bude agresia. Agresia bude to, a to vám tu hovorím, a nemusím ani na Grznára pozerať, budem pozerať na vás. Ja keď prvú Grznárovi, alebo nedaj Bože Grznár, nie prvú, však aj ja sa pretočím na absolútnu debilitu, a ešte možno najväčšiu debilitu sa pretočí on, tak tam bude dostatok agresie. Veď teraz, keby som sa postavil Grznárovi zadnú, tak tu zežereme stoly, urobíme tu takých brajgl, že by tu nikto nestačil na to reagovať. Áno, nebudem to vytvárať. Budem vytvárať agresiu tam, kde sa sluší a patrí. Áno, tým som chcel dať túto odpoveď aj fanúšikov, ktorých slovák si nesmierne vážim a fakt hlavne ja náročných fanúšikov, ktorí sledujú túto organizáciu, lebo není fakt jednoducho uspokojiť všetky chute. Hej, ja sa to snažím celú prípravu, celý môj prejav, áno, ale viem, že ešte tomu niečo chýba a ty, čo chcete tú agresiu, tak naozaj sa predvedie v kleci. Nikde inde, v mojom prípade v kleci. Není o čo. Toto sa mi strašne, sorry, že som skočil do rečí. Ale to, čo si povedal, je pravda. Lebo ja to mám tak tiež celý život, že chcem vlastne byť kvázi nejakým tým vzorom pre tých ľudí alebo nejak niečím ukázať, niečo v dobrom svetle. A toto sleduje dosť ľudí, jednoducho venuje sa tomu a môžeme tým ľuďom niečo ukázať, dá aj normálne. Nemusí sa to robiť, že tu budem trhať stoly, hádzať toto alebo niečo. Ja to vstúpim, ale zase Aleš bol výborný. Ako to neříkaj, bol, akože Aleš Bero bol. Počkaj, Aleš Bero bol výborný. Ale Aleš Bero, keby toto mne robil, Aleš Bero
a museli by ma normálne pri každej vstupnej kontrole odzbrojiť, lebo mám pri sebe dve chladné zbranie a zežral by som ho, hej. Čiže to by som si ja nenehal robiť. Rozumieš ma? To by som si ja určite nenehal robiť. To zasa ne. Áno, ale keď je to nastavené na takúto úroveň, kde sme sa na tom zhodli, že fakt ideme uspokojiť aj tie náročné chute, agresie, áno, tak ich uspokojíme tam. Ja som povedal, z nášho zápasu, fanúšikovia, ja vám tu hovorím, Pane z nášho Bože. Zápasu budú devastačné zranenia. Či tie zranenia ja vytvorím Grznárovi, alebo Grznár to vytvorí Pagimu, hej, to tak jednoducho bude. To ten zápas nebude o tom, tam sa niekto pôjde potom objímať, lebo tam sa ani objímať nebudeš mať jak, lebo budeš materi. Áno, lebo budeš rozsekaný a rozbitý na cimpr campr. To bude agresia. Áno, a už sa aj mením, lebo už by som aj sa zakúsol. A už som normálne zasa tak, že som, a že by som aj zjedol plechovky, alebo áno, ale nemôžem. No tak tady nemôžem. Je nejhorší before the clash, co jsem zatím sám viděl. Je tady jakoby rozdíl v tom, jakým způsobem se projevuje právě Já teďka pauznu i, protože to není jako, že by to bylo jako trapný. Ani to není jako vtipný tím, jaký cringe to je, ani to není prostě bizár, ale prostě je to bolest. Je to vyloženě jako bolest na to koukat. Prostě VTF. Proti Bejrovi, který hodně divočil v rámci tiskovek, v rámci Before the Clash. Vlastně Before the Clash byla one man show. No on to jakoby stylem one man show. A už jsme si povídali potom sami. V zápase toho ale moc nepředvedl. Trefil tě vůbec nějak v zápase, Bej? Hele, jako trefil mě. V zápase toho moc nepředvedl, ještě aby ho, když na něj skočil rozhodčí. Pocítil jsem. Tak on, jako, on si to, hele, v konečném výsledku on si tu přípravu užil jako víc. Víš, jako, že on mě napálil před zápasem. Tak. Čo, by som ho zežral za to. No ano, taky jsem ho sežral. Ano. By som ho zdržal. To je neakceptovatelné. Já mu za to děkuju, že prostě to bylo show. Oba jsme to přežili, víceméně ve zdraví. Takže zase jste viděli, co se tady ještě nebylo. A Bejrovi teraz hovorím, ty keď si ma ještě teraz chceš otravovat moju hlavu kludnou a pokojnou před tímto zápasem, že budeš mi posílat ty močále a ty tak já ti dám taký močále. Že ja ešte normálne v čase svojej výpravy vycestujem tam, kde si a povieš mi to do huby. Takže ani tá nenapadne ma otravovať nejakým takýmto... Tak máme tady teraz... Okay, nejvtipnejší část klasicky je o Bejrovi proste. Ty vole, to je... Vzkaz. Na vaše zápasy se dá vsadit u Fortuny. Jak jsem říkal, s promokodem Clash 1300 můžete získat až 1300 korun v rámci nových registrací na vaše první sázky. A zkusit tento bonus rozmnožit na některém z tady těchto kurzů na naše bojovníky. Vyšší kurzy jsou jednoznačně na tebe, Pagi, a na Friskuta. Vy dva jste tady u tohoto stolu jako outsideri, jako underdog, a naopak Nathan s Filipem jsou jako favorité. Začnu teda, Kubo, u tebe. Ty jsi byl, zdá se mi, v roli outsidera i proti Datlovi. Jo, ale to dávalo smysl, protože tam byl hodný rozdíl, měl jeden zápas tady vyhrál, hlavní zápas večera. Ano. Tady ten smysl úplně mi přijde, že nedává, že jako... Já se přiznám, že jsem si nestihl napsat ty kurzy. Máš přehled, kolik je teďka na tebe, nebo dneska kolik byl? Na mě 3.15, takže si vyplatí sázet. A na ten 1.25, ono je. Mm-hmm. To je velký rozdíl. Přemýšlíš nad tím? Takže se vyplatí sázet, jo? To říkal Babiš na Twitteru taky, no. To doporučuji poslouchat tyhle rady vždycky. Nímáš to nějak, nebo to vypouští z hlavy? Ale tady to je o tom, že na ten byl v oktagonu, takže prostě lidi dávají prachy na to a tím se zvyšuje ten kurz, to je všechno. Nedává mi to smysl, když já jsem vydržel 3 kola, bylo to na body, on to dal prvním kole, to jako, ale byl v oktagonu a byl to braný teda jako profi zápas normálně, na profi podmínky, takže to je jakoby tím, to je všechno. Jinak to jako, v tom prvním s Datlem to dávalo smysl, měl hlavní zápas večera, předtím vyhrál ho, já jsem si ho vybral, outsider, nikdo mě nikdy nic nevěděl. Jaký tam byl rozdíl tady, pamatuješ si? Bude mít Kotlár na nástupovku La Cosa Nostra, nemusí mít, protože říkal, že bude mít ještě novej song, tak třeba bude mít ten. V těch kurzech? To je nejdřív velké, pak se to docela snižovalo. Jako myslím, že ten rozdíl potom byl menší než tady s Natanem. To znamená, že ke konci na tebe ještě lidi vsázeli, že to vyrovnali. To se ještě ukáže, až před zápasem. Natane, co naopak role favorita tentokrát u tebe. Proti Adamovi jsi byl na tom jak? Byl jsi favorit také? Tam jsem byl takisto favoritom, to byl na mě byl menší kurz jako na něho. Uh-huh. Ale nějak jsem to neriešil, ale teraz to neriešim. Hovorím, že stále se v prvom rade sám o seba. A kurzovky to dali takto.
jak spomína Frisku Dano, nevydržal som tam vlastne tri kola ako on. Ja som tam bol vlastne 3-5 minútové. Mňa zožrala atmosféra, ja som to hovoril niekoľkokrát, jednoducho ma to zožralo, tam bolo okolo 8000 ľudí, tá atmosféra ma úplne jednoducho zožrala, som bol paralizovaný a viem, čo dokáže spraviť hlava. Môžeš byť pripravený akokoľvek chceš, ale pokiaľ túto nemáš nastavené v hlave, tak neurobíš nič. A bol pripravený... si na nejakým gale večeru Clash of the Stars sa podívať? A nebol som. Tam je tá atmosféra ešte ústí. Nebol som. Nebol som, tak sa na to teším a hovorím, ja som teraz na to nastavil úplne inak, mentálne to beriem, predtým som bol z toho taký vystresovaný, teraz to užívam aj tú prípravu, som uvoľnený, teším sa na to, na ten zápas. Takže hovorím, nastavil som také mentálne nastavenie inak, som mal predtým, som rád, že som favoritom, ale hovorím, že nepripúšťam si to, nejak to neriešim. Ja musím teďka otázku na Pagio, pretože ty už si snad 2 minúty sticha, vidím, že ti to nesedí, ne. Takže ti dám otázku, co tvůj kurz je poměrně vysoký. Je stále 3,52, čo mám posledné informácie od svojich bookmakerov. Ja hádžeme, rozhadzujeme to všade možne, Ty Magore, dobrou chuť přeju. Kto nereaguje na ten kurz je k***, pretože je to veľmi výhodný kurz a môže sa tam naozaj udiať to, čo si môj tým a čo si ja hlavne želám, že vyhrám ten zápas, aj napriek tomu, že idem proti veľkému favoritovi a fakt, že v lajkovej lodi Clash of the Stars, tak Čavo vyhral 3 zápasy, tak není to náhoda, sa tam s Gáďom o 2 hlavy vyšším, áno, takže určite ten kurz, ktorý má on 1,15, tak je asi adekvátny, hej, ten kurz bol u mňa okolo 5,27, samozrejme, že potom tí agenti alebo tí ľudia, ktorí sa zaoberajú sledovaním toho športovca, preto sa ten kurz znižoval, lebo videl nejaké videá z tréningov, videl zápasníkov v najväčších organizáciách. Ja neviem, ten Pagios chce sa... problém stať v kleci, aj keď je 20 000 a hala, veď som doprevádzal Demu, životný príbeh. Áno, Benka doprevádzal som, Deaka, áno, doprevádzal som vo vyprevnaných halách vo Outu Arene, dokonca dobrý, ako víťaz so svojím zápasníkom. Čiže viem, čo tam je stať, ale je veľký rozdiel stať tam oblečený a veľký rozdiel bosy a v trenclách a len v rukavicách. A na to mám dobrých mentorov, a fakt, že veľmi dobrých mentorov, ktorí ma akože na to upozorňujú a pripravujú, že tá hlava Boha, Pána Boha pýtaj o tú silu, aby fakt tá hlava bola nastavená na to, čo ťa tam bude čakať, čo sa týka toho celého okolo. Čiže čakania na zápas, veľká show, vypredaná hala, veľmi silný súper, súper, ktorý má 3 výhry za sebou. Čiže to sú obrovské, obrovské, obrovské tlaky. Lenže ja som už niekoľkokrát povedal, ja pochádzam z veľmi solventnej rodiny, ale od júna 1996 som absolútne samostatná jednotka, ktorá v mojom živote zažila taký rock'n'roll a také výpady a pády, že myslím si, že aj toto zvládnem v rámci celého toho nástupu a celého toho zápasu, ktorý ma čaká. My sme v rámci schúzek, rokovania, spolu mluvili o tvých bitkách na ulici. Pustíme si spoustu. Mňuzičku! 17, presne 17 kusov. Mluvit 5 minút v kuse a neříct nic byla moje taktika u matury. Naposledy som sa rozsekal v čase otvárania podnikov po takže, a bolo to opäť vo veľmi rýchlom trvaní, vo veľmi rýchlom čase, bol som veľmi spokojný. Nepotrebujem si nič takýmto spôsobom už dokazovať. Hlavne veľa času trávim so svojou ženou, veľa času trávim so svojimi deťmi, takže pre deťmi, pre ženou to nerad robím. Áno, takže stránim sa toho, ale tá minulosť bola taká, že naozaj, teraz keby Filip povedal, že dobre, Pagi, tak teraz sa tu postav mikrofón, daj dole sveter a poď normálne so mnou na minútu, normálne na veľmi silné bomby, áno, overí mi všetko do papule, tak idem. Nepoviem, že ne, hej, lebo máš veľa športovcov takých, ktorí neviem, som či chcem ísť, hej, poďme sa radšej pasovať, poďme sa tu radšej rozpasovať, hej, ale keby bola výzva na veľké bomby, nevadí mi to, mám to rád, to je celé. Dáš mu tie veľké bomby, ktoré má rád? Jasné, že dáš, ak ja King Kong, ale však jasné, hej, hej, to ne, ja hovorím, Filip, ja hovorím, naozaj, Filip, ja hovorím, Tomáš, toto bude naozaj tak, že ty kokos... Ja neviem hrať blitz. Bude tam veľmi veľa demolácie, tam bude. Lebo že naivne verím tomu... Tam sa bude boxovať. Naivne
Tam věřím tomu, že to dokecá za tu dobu. Jak vresniť. Pustíme si mňuzičku. Já jsem zvědavý, který z vás se jako první Mor AT už drží, já to u toho stolu nedávám mor. Naposled jako dělám pleš, už mi ta sračka box za to nestojí. Rozhodně to zkrátit, tak na to jsem teď zvědavý, protože ten box máte oba dva velmi dobrý. U tebe vidíme často tréninky, u tebe jsem viděl teďka zápas s Bejrem. Tam ty ruce padaly krásně, krásně si mu skřivil nosánek, z toho jsem měl radost, dobře mu tak. Takže paráda, těším se na to velmi se těším. Mám tady teďka takové ty klasické otázky, které mám na všechny bojovníky, všechny účastníky Before the Clash a začnu... Pánové tady blíž u sebe. Filipe, zkus mi říct jednu vlastnost na Pagim, která se ti na něm nejvíce líbí, kterou bys mu pochválil. Že je taky rozumnej prostě. Normální frér prostě. Pro mě je to jako příjemná změna hlavně, jo? Zase v tom kontrastu s tím Alešem. Prostě pro mě je to fajn, že jako by tady mám seriózního člověka prostě. Vlastně všichni tři soupeři v rámci Clash of the Stars rozumej, měli nějaké hroty. Byl tam Aleš, byl tam Dynamic, byl tam Psycho Michal. Jo. S každým z nich tam něco málo jiskřilo. Samozřejmě s Alešem to bylo úplně na jiné úrovni. Tentokrát není to úplně, jako je to kamarádské, je tady respekt, ale je tady cítit rivalita, protože jste sportovci a nejdete hrát ping-pong, nejdeme. To aj tebe som boss povedal, že pozrite sa, ja vám niečo poviem. Áno, boss si včera našiel čas, boss mi na to odpovedal, Pagi, nie, ty nesi vhodný kandidát s Filipovým zápasom na to. Moja prosba bola, zavri ma s Filipom do malej klietky na 3x3 metre. Áno. Čiže minimálna vzdialenosť. Povol nám tam kolena, povol nám tam lakte, rozsekáme sa. Bude to klietka, kde vyjde jeden buď normálne a druhý materie na nosidlách, alebo ja neviem ja. Lebo to v tej klietke by... Dobre, to sa fakt nedá, tyhle. To sa nedá, proste. Kandidáti v túto chvíľu na to. Sú na to určení iní zápasníci. Áno, ale rivalita je. Veď, už som to tu raz povedal. Jak si máme dať peťku, dáme si peťku. A to sa rozpumpujú veľké petardy. A to, že si aj pri tých veľkých petardách neuhlídaš niečo a budeš trafený, tak to ťa ešte vacej namotivuje k nejakým väčším ešte debilnostiam. A Čepo Jevický predvedú veľkú show v bitke, ale predvedie aj Pagi s Grznárom, lebo na to není najmenší dôvod to neurobiť, lebo to sa bude len mleť, mleť a mleť. To bude tak? Na to sa veľmi tešíme. Pagi, v čem by si pochválil Filipa, čo sa ti na ním líbi? Ja obdivujem. Ja už som to aj v Bratislave na niekoľkých miestach povedal, aj Vemolovi som to povedal, Cvernovi som to povedal. Ja obdivujem na chlapíkovi tú neskutočnú premenu a zmenu z vyvrhela, absolútneho vyvrhela a fakt, že čo každého poslal do... Kto si, čo se mnou mluví. Ne, tu prišlo také krásne zmenia, také krásne premene, ktorú akože ja kvitujem. A o to mi ešte ide, že tu normálne, že tu nejde... Áno, tu ide normálne chlap, práve že de! S otcom, práve že de! Ale tak na hlavu... Že keď sa tam uštiedri niečo prvé, tak ten druhý to chce... To chce zežrať, že ich zažíva. Ja to sa nedá. Drž žubu. Kluci, co vy? V čem by si ty, Kubo, pochválil, co se ti podle tebe líbí na Tanovi? Má psa. Má pejska. Má psa! To musím mluvil nic víc, ani v rámci třeba právě toho zápasu, když jsi viděl zápas jejich. Ty mluvíš často o tom, že to vzdal. Je tam něco, co by si pochválil, co se ti na tom výkonu líbilo? Dokázal se připravit na profesionální zápas, nevím, jak dlouho na to měl, tak to je asi nějaká ta odvaha. Ale to je všechno asi, no. Má psa. Mám rád psy, vole, no tak co je? Natane, co ty bys si kvitoval, co ty kvituješ na Kubovi? Za mňa, že mám rešpekt určite, nechová sa, ako to tu spomínal Pagi, že proste veľa tých, čo tu vystupuje, tak sa nerobil seba aj normálny, takže tá agresivita prestupila aj Pagi, príde to v ringu, to je takisto, keď spáruješ s najlepším kamarátom, spáruješ, ste v pohode, ale jednu trafí ťa a zrazu ti to prepne. Ja som s Filipom nikdy nemal kávu, ani si s ním nedám. Pred zápasom kávu a to som tak žoviálny človek, že by som si dal rad, ale hlídam si to, lebo chcem byť do toho zápasu tak, že s tým nemám ani jednu kávu, musím si žrať, lebo keď sa nenastavím tak, bude to chceť urobiť on mne, áno, čiže budúci týždeň. Tak.
Zbývá nám necelý, nebo zhruba 10 dnů, takže už je to za rohem. Když se podíváte na celou tu startovku, tak na který zápas, kromě toho vašeho, se těšíte nejvíc, Natane, začni ty. Na který zápas, nebo třeba na kterého konkrétního bojovníka? Já určitě na nich dvoch. Určitě na vás dvoch se těším, lebo to berou takisto profesionálně, dají do toho 100%. Takže sa na to extrémne teším. Ja určite na ten zápas. Ja som to od začiatku, ešte keď som tam nebol a vedel som, že Pagita má zápas s tebou, tak som si povedal, že to si chcem pozrieť a chcem to vidieť. Ja sa taky teším. Som veľmi rád, že som aj tam nakoniec súčasťou. Hrozne. A že zbadám váš zápas. Kubo? Určite áno. Samozrejme, mňa taky. Baví mňa, jak Grznar zápasy a ja takhle. Ja dúfam, že niekto zdisuje toho Pagiho, až tam budú volať. To bude ešte zaujímavejší. Hrozne dúfam. Dá určite deathmatch. To bude dosť zaujímavý. Som zvedavý, jak sa kluci... Deathmatch, to jsou ty tři proti sobě. Deathmatch se to jmenuje, že? No. Tak tam jsem zvědavý, kdo komu bude jak se domluví, kdo proti komu bude, jestli se nějak domluví vůbec, jestli tam jsou nějaký sexuální hrátky mezi nimi, domluví se proti jednomu. Kdo pak... koho zradí, kdo co dodrží. Je to tak, no, jestli to, na to jsem zvědavý a pak asi na holky, no, samozřejmě. Na Davida a Goliáš. No, ne tu s Míšou. Na holky, na Davida. Černý pásek, BGG a prostě kulturistku. Jako je asi jasný, jak to možná dopadne. Spíš si myslím, že černý pásek prostě vyhraje. To jako na to nepotřebuješ mít sílu, ale na brazilský jiu-jitsu a na tady ty věci to vůbec nepotřebuješ mít sílu ani někoho stejně váhově silného. Ale zase ty svaly a takhle dělají svoje, no, ale na tady ty zápasy asi. Filipe, co ty? Na který zápas se těšíš? Vlastně na hlavní zápas, pochopitelně. On se Filip s Benem naposledy viděli, když měli ten fight v jiu-jitsu, že jo? Tak kde je hlavní zápas? Ale měli bychom Filip Grznár a Ben. Jo, tak se vlastně vidějí po dlouhý době a nejsou proti sobě, ty vole. No, tak jsem to posral, no. Pustíme si mňuzičku! No, na tohle a... Zápas, těším, nikdo už to nedává. Jo, na... Na Krištofa s Tomášem. Tak. Na ty se těším. Tak je nezavřím. Nevím, ještě jednu minutu bude ten Bočal mluvit, tak to lidstvo fakt ukončím. Protože za mě ty zápasy těch ženských... Tohle prostě není to Ben, je to prostě Ben. Je to Ben, on jenom dělá, on se snaží se i slovensky mluvit, ale je to on, já ho poznám. Mně se na tom líbí, že jsou to jakoby dvě normální ženský jídly, jsou to profesionálky, víš co, prostě, tak je to takový to, a hlavně, co jsem vlastně byl vlastně na všech těch galavečerech, všechny jsem ty zápasy viděl, tak prostě ty vždycky ženský mi vždycky přišlo, že do toho dávají fakt nejvíc, prostě, jo, že fakt do toho jdou prostě a je to masakr, takže na to se těším. Kaluba, prostě, co? Pagi, co ty? Určitě Nathan Frescott, to je zápas, který má zaujímavé nejvíc. Frescott, ne? Frescott. Přijde Kaluba, jo? Vyberáte. Aha. Ale co to melete za sračky, teď jdu já. Pojďme, těbě dám tež po hlavě, pojď sem. Ale mě asi nevyberáte. No, ty mě nevíš přijat? No samozřejmě. No tak jo, tak já ti tady no, záchrana, ty vole, let's go. To teda je taky nějaký vzrušo. Prosím, já se napiju skleničku. Ne, urobí to, more, zvěřujem tě hlavu. Tak, máme tady otázky z Instagramu, takže... Dáme prvního tady Filipka, Filipa. Takže jaký máš názor na LGBT? No, konečně je to zajímavý, ty vole. Konečně, do prdele. Na to jsem se těšil, ty vole. Zásadně negativní. Já teda úplně přesně nevím, co to je, ale vím, že se to týká... já nevím, já to řeknu na plohu, bylo se na tohle z těch věcí. A nemám proti ním nic, ale jakmile se snaží nějakým způsobem tlačit dopředu, prosazovat, tak mi to prostě vadí. I don't agree with this, jo, okay? Říkám, mám dvě děti a nechci, aby se takové věci koukali. Je to moc. Prostě jo. Jako každý se nějak narodí, je mi to úplně jedno, ať si každý dělá, co chce, ale jakmile se to tlačí prostě moc do popředí, tak mi to vadí. This is a very bad opinion, tak, okay? Very bad. Tak, Kuby. Prosím tě, máš nebo plánuješ OnlyFans? Plánu OnlyFans. Jo. Já půjdu na zvětšení a budu dát na OnlyFans před, po, první sex a takhle. To fakt? To nějaký pete, tak právě proto to zmiňuji. Ale jakoby je to, ale jestli to chcete, tak to udělám, viď? V klidu. Na tom mi, ty vole, milion. Před, po, první sex, vole, týden potom a s tuto partnerkou. Pavel, to nefungovalo, víš. A jako už mi nabízali kontakt, už máme jako na to, máme smlouvu, klidně můžu podepsat, ať se zde či... Ještě bude starší. Fakt to jde, jako. Teď tě napíchaj, kámo, ono se to, pak ti, no a...
Jsem to študoval, jsem to. Ale nepotřebuješ. A nebo tak. A ty nebudeš se porovnávat s sebou úplně. Co? Dobře, to falešník je. Doufám, že budeš mít to se týkon k tobě. Přesunu se teď k tobě, Pagy. Hele, proč jsi na gale večeru vyzval tady Filipa? Povedal jsem, je to člověk, s kterým jsem si povedal, že jediný prvý můj zápas musí být s ním, tak jak povedal aj tvoj boss, je to vlajková loď, tak nemal som koho iného vyzvať, lebo nikoho iného som ani nechcel, len Grznara. Takže už si bol proste odhodnutý. No bol som rozhodnutý, rozhodnutý a aj dohodnutý s bossom, že mám tu možnosť, hej, že bude tá príležitosť, jasne. Tak som to využil a chvala panu Bohu, ten zápas budeme mať tu. Dobře, Cože? Ty vás sa le... Už to nedělej, ty vole. Pokračuj. Nedělej hlouposti. Další otázka je tady. OK, první vtipná věc, co udělal. Jak se má Tess z Love Island? Island. Doufám, že dobré. Island. Tess? Tess alebo Tess? Tess. Tessí. Tess. Tess. Jak se má Tess? Tess. Jaký Pes? Pes super. Pes tam odpočíval, takže dobré. Ten kouká, ten lidi se Áno, áno. A to je asi dobré, asi fajn. Neviem, nejsem som v kontakte, takže neviem. Dobře. Můžu se přesunout dál, nebo ne? Můžeš jít, klidně. Dobře. Jo, tak já se přesunu tady zase k Filipovi. Kolik vajec se vejde do rychlovarné konvice? Asi s tím máš nějakou zkušenost, kde se na to ptají. Hele, víc než 500 tam nebo... Mám info, že krafák je pod stolem. Hovno, real? Děkuju, sušenko, za jeden rok, děkuju. Přijel, ale 5 se tam krásně uvaříš, prostě na poru. Já jich víc nesním ani jako než 5, takže jsi to ani neskoušel. To. A dávala si je také, že jsi to rozbil, že jedeš ty surové? Ne. Ne, roky balbola, ne to jsou špatně. No, to je tyhle, fakt jako hlavně salmonella, ne? Ach, jasně. A keď pozráš toho Rockyho, víš, potom máš tu chuť. A jo, tak jako Rocky může, to je legenda, víš jak. To není Ben, je to Ben, je, fakt je. Jo, právě. On má umělecký jméno, Nathan. Dobře, teď otázka na Freescoota. Ještě jednou řekneš to, to dobře. Tak já... Co? Freescoota. Ještě jednou řekneš to, dobře. Tak já nevím, jako, nejdu, jestli se vám to líbí, nebo ne, jako jestli je to obdoba paní Dostálový, nebo já nevím, jako odstande, víš co. Cože? Já zase, vole. Si ho dejdu, nebo já nevím. Nego. Ten druhej bejr, nebo? Co? Ten druhej bejr, nebo? A není, já sradu, dělej, buď v klidu, buď ve stresu, ty vole. Dělej, lebo dáme si řetisky a budeme spoutaný. Co máš? Tak dělej, zeberte mikrofon. Tady ta lekvera zastřelí, jo. Tak, budeš mať kasér a pekne mi ho nastrekáš do huby. Do ksichtu. Tak. Takže zeber mikrofón a pod otov. Ja už som sa vyzbrojil. Neboj sa ty nič. Už som rozlečený přes pani Dostálovou. Ja ťa rozumiem. Dobrý, tak. Budu přiměří. Mám rád, jo? Jo. Ja ťa mám rád. Mám rád všechny, kromě. Dobre. Kriju sobě. Tak hele, Kubo, otázka na tebe. Budeš ešte jezdiť na koloběžce? Ne. Daj sa na to. Jezdí na koloběžce? Já mám tábory na to. Ale v té Gutovce musím přiznat, Kubo, to se mi jako líbilo. Jako, takže pro děcka, no. 400 dětí za prázdniny. To bylo hezký, jako to. Jezdí tvoje děti na koloběžce? Ne. Kdyby se přihlásil na skutkem? Ne, moje děti jsou chudý, ale jezdí, chodí pešky. Já jim dám koloběžce. Dobře. Tak jo, tak se fakt. Ale musím zaplatit ten skutkem. Jaké máš maximálky v posilovně, Pagy? Kolik dáš na bench, na dřep, mrtvej tah? 223krát. Ne, len musíš dať otázku v momentálnej príprave, alebo všeobecne. Obecne. Všeobecne? Tak bench press mám 160, ten je ortodoxne zapísaný v gyme Wofe, áno, v tabulke rekordov, a drep som tam mal 190. Ale teraz v mojej momentálnej príprave je maximálka 110 na bench pressy, a drep som ani nerobil, ale okolo ja neviem. Že zo stovkou urobím 8 opakovaní, vieš, a potom si to točím. Hej. Ale nie sú to nejaké extrémne váhy momentálne. Je tam skôr tá funkčná sila. Môžu sa zeptat dalšího? No. Tak Nathan dostane otázku, co je pro nej prioritní, jestli Survivor nebo Love Island.
Izukala. Čo je pre mňa prioritné, sa pýtaš? Jo, čo prioritné. Je pre teba prioritné, áno. Prioritné, tak čo ti povedať, tak hlava, len máš plno báb, nič nerobíš, len si trošičku pochytkáte, vieš, masažičky a tak, príjemné, príjemné veľmi. Ty si veľmi, ty kamarát môj zlatý, ja si ťa kúkam, teba je dosť. Neboj sa, ty, ja ty tú spodnú hubu, keď dáš venku, konec ti. To sú hlava, len veľmi príjemný a surovávier, to je tam o kokosoch a o ryži, takže... O kokosoch. Takže kokos, ryža, chudneš a tak, ale surovár ma viacej bavil, hlavále. Hele, mne zapadá, spíte tam v hotelu, nebo fakt spíte v tých chytích? Normálne si vonku. Jo? Ja som za týždeň schudol 7 kg. Tam neprší, vy tam je to prvá. Ne, musíš si posledť ten prístrešek, ak to nemáš, zmokrieš, ako masaker. Surovár je fakt, každý, čo si hovorí, že to sú v hoteloch, ne. Fakt nech tam ide vyskúšať, si zvonku, nikto ti nič nedá. Co? Šiel bys tam niekde? Ne. Akože to je boj, tam bojuješ sám za sebou. Ja tomu veřím. Takže... Tak a poslední z třetího kola budu mít otázku opět tady na Filipa. Samozřejmě jakoby poslední otázku, jedu poslední kolo. Jak moc velký posun si myslíš, že jsi udělal v centrum fitnessu, jako v oblasti fitness? Já osobně, jak jsem udělal, no největší, co kdy tady kdo byl, jakoby co se týče fitness, řekněme, já nevím, fitness celebrity třeba, tak jsem konkrétně jakoby kulturistiku a ty sporty posunul neskutečným způsobem. Dělal jsem, že vlastní soutěže, Grznár Cupy, vlastně proběhlo asi 5 ročníků, kde mimochodem vlastně se rozdály největší finanční odměny vlastně vůbec tady v České republice. Takže ten sport nejenom protein, vole. Nejenom protein a Gainer, ale prostě skutečně jsme dávali peníze. Vlastně ten posun té kulturistiky a fitness v té době, kdy jsem se tomu věnoval a když jsem kolem toho točil ty videa a nějakým způsobem kolem toho dělal ten videa, tak byl největší v historii České republiky nebo celkově prostě. Jo, čili to moje jméno je tam tak zapsaný v těch sportech kolem toho fitness, že jo, to jsou prostě fakta, který už jako nikdo nezmění. No. Kámo, já bych radši poslouchal Grznára, jak sám sebe chválí, čímž teda neříkám, že nemá pravdu, ale stokrát radši poslouchat, jak chválí sám sebe, než 10 vteřin poslouchat toho Pagyho, to se nedá prostě. Kdo tomu nevěří, až strčí ptáka do dveří. To dá, hele, teďkom bude otázka na Kubu. Jaký nervózní to? Co? Tak. Ty jsi nějaký nervózní. No, tato otázka bude trošku ošemetná, protože já v tom spatřuji trošku střed zájmu. Hele, co Denis TV Twix, bude s ním ještě něco nebo nějaký fight nebo? Jestli myslíš, ale nebude, protože on si vždycky řekl nějakou cenu, když pak za ním přišel, že mu to dá, on si řekl zase vyšší za to, pak zase vyšší. Prostě šmelinář. Šmelinář. No, jezdí vole do Itálie, vole, krást věci, aby pak prodával vole na Facebooku marketu. Je to prostě, je to špatný člověk. Chtěl bych ten zápas, hrozně bych ho chtěl, všichni by ho chtěli ten zápas, protože spolu máme reálnej beef. Myslím, že po Grznárovi tady s Filipem to je jedinej, vole, reálnej beef, který tady prostě je. A asi nebude, protože to je močka, která do toho prostě nechce jít. A sorry, jsem teďka zprostej, ale já vždycky slyším to jeho jméno, ty vole, tak mám na to nervy. Takže tak, no. Vím, kam chodí na dýmku, takže aspoň tak, že... Se zastavíš. Že se asi zastavím, no. Chodí do mýho podniku. Dobře. A co ty a Denny? No, já a Denny, no tak samozřejmě, tak jako máme spolu vztah pouze jako pracovní, ale jinak nic víc se v tom já jsem se ptal. Za ty se spal. Tak máme spolu pracovní vztah a jo. Dál to nehodlám si rozvádět. Nejklidně to rozveď. No tak... Co ty, vy jste byl spolu taky v Itálii, ne? No, byli jsme spolu v Itálii, no, ale nebyl jsem svědek hovno. Tomu, že by něco ukradl, bohužel. Mhm. Rozmazal hovno po dodávce. No. To zase bylo přes malinko jiný věci. Dobře, jdeme dál. Buď konkrétní. Ne, já se přesunu dál k Pagymu. Buď konkrétní, pojď to rozebrat klidně. No, ale já nepotřebuji zase nějaký jako věci na nože. Ty vole, co on ti udělal? Ale já vím, ale prostě... Dělal, aby jsi spůjčil nějaký prachy nebo co? No zase. To, jo, zadlužil mě jako kráva, no čtvrt milionem, no dobrý, zaplatil jsem to. Jo, Frérov prostě nutil, vole, no, zadlužil mě, no dobrý, už jsem to zaplatil, tak už je to za mnou. Chápeš, jo, vole, Frérov prostě zadlužil, vole, ať si půjčuje prachy, vole. Chápeš, jaká vole? To je ten stoutivý týč. Jo, ten vole, co já jsem měl zápas, kámo, on mě všel vyzval. Ale on je prostě hezký, on má nejhezčího pindíka na český YouTube stejně, já za to nemůžu. Má nejhezčího pindíka, má pindíka hezkýho, nejhezčího pindíka. Nevyprávaj toto pri mne. Ježišmarja, ty vole. Kámo, frér mě šel vyzvat, vole, ten zápas, vole. A když mi nabíde teda, že jdeme do toho, vole, tak on furt vodu odskakuje, vole. Vyprávaj toto pri mne. Tak půjdem na něj dva.
Ne, já mě stačí, já klidně s ním půjdu. My dva na něj půjdeme. Ty se odejdi s kým chceš v posteli, to mi jedno, vole, ale já tam půjdeme, tam půjdeme, tam už je to dohodnutý. Já mu nabízím klidně, vole, jde v boxu, já jsem mu nabízel, vole, když vyhraje, dám mu všechny své prachy, kámo. Mohl mít tolik love za to, vole, mohli jsme klidně jenom boxu, když se bojí na zemi, vole, to se bojí, vole, vyzvala mě, vole, nechci do toho, vole. Já myslel, že to bylo něco víc, než že se bojí. Já myslel, že jako... Ne, bojí se, vole, tak proč... Kam, já myslel, že v tomhle, za tak... nějaký jiný lidi, vole, si řekne čtyřikrát menší částku než za mě, protože ví, že ono mě dostane přes držku, vole, a říká, že pro lidi to není zajímavý. Je to zajímavý pro nikoho. Je? Je? To jako až skoří v pekle. Frér no mé kamo, frér mé napál svůj frérku, vole, když jste chodil, tak mě napál, vole, takhle věci. To vole. Už bohužel jako by dokázat. Ale tak to jako není až tak velký. Já čekal, co řekne, a on prostě řekne to, že jsi tak velký průser. Chodil, jak mě napál, vole, takhle věci. To... Ach, tak to se stane, no. Filipe, už si někdy uhodil ženu mnohokrát. Bohužel, jakoby dokázat. Ale tak dokázat. To jako není až tak velký. Šéf, zvodky, si přemáli, že má to svoji frérku, pes má, vole. Je. Počkej, jak frérku? Tak to ještě skryval v tu dobu asi. Je takhle, že no. Ještě. Mě už šroubil, kamo, šrouby odkol od auta, vole, bez toho, aby tam dal něco toho, že jsem mohl vodit, vole, vole, pomazal mi ho svýma hovnama, kamo. No, tak to už není sranda, to přiznávám to. Do toho pomazal mi ho. Nervy, vole. Ale téma mě vždycky ten člověk jako taky dosere, no, ale co, prostě jako se dá dělat víc, no. Dobrý, mám otázku na tebe, Pagy. Ano. Proč jsi odešel z Ofy? Z Ofy, proč jsi odešel? Či? Lebo jsem byl zaujímavá osoba. Takže jsi radši zkusil něco jiného. Zkoušáš ty, já neskoušám nič. Ty jedeš rovnou. Já jedem rovno. Jednáš. Ano. Z Ofou mám nadštandardné vzťahy, hej. Teraz, keď si zoberieš můj telefon napríklad, ano. Tak mi tu pípali veci, ne? A odkoľ mi, teraz je 19 hodín, 15 minút, a odkoľ mi pípali veci teraz, posledné spravy. Ale kto to je? Ilia. Ilia, áno. Čiže ja mám s Iliom non-stop vzťah v rámci športových debat a porovnávaní sa, ale momentálne som tvárou King's Gymu. Je to gym pod jednou strechou, mám všetky disciplíny, mám svojho hitkouča Kiriho. Takže teraz som súčasťou King's Gymu Bratislava. To je ten Ilia, ten největší MMA trenér. Ja tam ukážu Nikola Šuhaj z Koločovy. Ilia je otec, otec slovenského alebo československého MMA a je to jeden... Ilia Škondrič. Ilia Škondrič, takže. Dobře. Ja ti dám, že nevíš. Poznáš? Poznáš? Ja zpívám. Poznáš? Ja sa zpívam! Poznáš? Ne! Musíš ich poznať! Já ti urobím školení. Urobím ti školení a hotovo. Tak se klidně zareaguje, ale to zvedne lásky. Já popojedem dál. Popojedem dále kočárem bílým kolem temných skal. Tak teraz... Dobrý oslým ústek. Teraz otázka na Natana. Tak Natane, máš v plánu ještě nějakou další reality show? Nebo už jen bojovit? Co se stalo? Proč píšete? Jsem neslyšel, btf? Jdem dále kočárem bílým kolem temných skal. Tak teraz otázka na Natana. Tak Natane, máš v plánu ještě nějakou další reality show, nebo už jen bojové sporty? Když něco přijde, už jsem všade byl asi. Takže když něco přijde nové a bude to zajímavé, tak by som to zobral, prečo ne? A berem proste ten život tak, jak ide, keď je nejaká možnosť, tak to možno príjme, keď to niečo zaujímavé. Takže asi tak, no. Dobre. To by som išiel taký, no. Bolo... Ja. Ja myslím, že už stačilo. Děkuju. Ja som sa tady zvyknul, mám to dopad. Ne, ja myslím si, že klidne môžeš žiť v pohode. Myslím si, že... Tak asi môžeš, no. Môžeš, no. Tak, prosím. Tyš prdela. Tak si líš, dobrý, protože běž, už radši prosím tě, musím dělat dost. Tak, viděl jsem, že jste se s Matoušem zkamarádili. Ano. Vše v pořádku, bosy. Otázky odpovězené, všechno jste si vyjasnili. Určitě ano. Neměl nějaké nemístné otázky? Myslím si, že to bylo všechno znesitelné. Dobře. Tak máme teda za sebou dvě ze tří části Before the Clash a posuneme se k telefonickým hovorům. Doufám, že na pásku už běží telefonní číslo, mám tady instrukci, že ano. Matouš tam tady ale vytáhl naši
kouli elektřiny, já si ji pokusím zapojit. Proč mluví o koulích a hrabe se pod stolem? Doufám, že se i brzo připojíme a že to půjde dneska všechno hladce. Tam je krapák pod stolem. Telefonní číslo už běží na pásku, tady v níži mi někdo potáhnul můj energeťák, paginko, ale tam u Fricku tady vidím zase dva. Já jsem to dal radši vodně, když jsi se dobré. A děkuji, poprosím. Páči, Tome. Děkuji. Tak čekáme na prvního volajícího. Matouše jste mohli vidět Before the Clash nějaký týden zpátky asi. Byl tady společně v rámci svého deadmatche. A taky s Míšou Dostálovou měli hodně vypjatou výměnu názorů. Sledoval jsi to, viděl jsi to? Viděl jsem to, aj jsem s Míšou komunikoval. Na budúce bez lutosti, normálně hlavička alebo něco, co se do hlavu, nech se to spamatá a bude to vybavená věc. Ano, a to je natoľko velký chlapík, že určitě by išel leda tak domů, alebo domov a doufám, že ne na Bengáreň, lebo to by s tím nemalo nic spoločné, ale na budúce určitě tresty, Míša. Ještě chvíli začne takhle kecat a já ho začnu skipovat, mě už to úplně sere. Výměna názoru byla hodně vypjatá. Matouš tady vykřikoval, nakonec tam vlastně došlo k nějaké facce. Myslíš si, že to bylo zbytečné, že ta výměna byla až moc vyhrocená, nebo to podle tebe proběhlo tak nějak? Ne, nebylo zbytečné, absolutně nic. Padle, který poslechnout. No, lepší. Haló, slyšíme se? Ano, ahoj. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Zdravím, Moriho. Čau, já jsem Vítěz, jsem z Jindřichova Hradce. Tak, zdravíme do Hradce a posloucháme, čekáme na otázku. Chtěl bych se zeptat Pagiho, jaký je jeho čas, kdy bych chtěl ukončit Filipa, jestli má nějaký. Já tě zdravím, děkuji pěkně, že jsi si mě vybral jako na otázku, velmi cením. Počujem, že mluvíš česky, takže opäť česká podpora, to ma veľmi teší. Budem to chcieť ukončiť čo najrýchlejšie, áno. Ne kvôli tomu, že by som sa obával nejakej svojej kondícii, lebo tu sa dá povedať, že už mám v tejto fáze prípravy vybudovanú. Ešte len ju došperkujem do toho absolútneho ažuritu. Áno, ale tam ani nič nemôžeš očakávať, vieš, lebo idú sa tam byť dvaja blázni, ktorí majú 93 kg, budeme mať na druhý deň možno 95-100 a keď sa dvaja ľudia, ktorí sa rozhodnú si rozbiť papule a si to priamo na spanky a do gebule a do papule a do gebule a do papule, tak je tam ukončenie a je tam veľký damage veľmi rýchlo, áno. Takže určite z mojej strany veľmi rýchlo. Nemám čas strácať čas. A ešte bych sa chcel zeptat Frisku Takuby, jak bych chtěl porazit Natana, jestli na zemi anebo v postoji. Ahoj, zdravím tě, Víťo. Ale nebudu určitě říkat jak, ale určitě to chci nechat na rozhodčích. Jistota. Aha, takže na rozhodčích. Tak jo, nechci to nechat na rozhodčích. Jo, nechceš to nechat, aha, jistota. Tobě rozuměl. Strašně se moc těším na vaše zápasy. Přijde mi to jako prostě úplně jako, že nejlepší zápasy, že to není žádný bizar. Bude to dobrý sportovní výkon. Držte se, kluci, opatrujte se a vidíme se tam. Děkujeme pěkně, díky moc. Děkujeme, měj se hezky, ahoj. Taky, ahoj. Uvidíme, začali volat normální lidi, nebo to přejde, to přejde. Nezakřikni to, máme tady hned dalšího, tak pojďme na něj. Ahoj, slyšíme se? Halo? Ahoj, slyšíme, tady u telefonu Frazy, já bych chtěl se zeptat na otázku. Ano. A ještě po trojici kamarády. Tak já se chci zeptat, jak je tam Frýskut s tím Natanem, tak jaký má, jakože, jak se připraví na zápas. A jestli má Frýskut v plánu ještě mít nějaký zápas s Datlem. Tak hele, přípravu to jsme už řešili, připravím se u Barva prostě jak nejlíp umíme, to může jít asi za Natana. No šup, a nějaká ale pozdravit Moriho ještě. Asi byla na místě, ale nejdřív chci se vyhrát Moriho. 1, 2, 3 zápasy, aby to dávalo smysl, abych si hned po jedný výhře neříkal se o Datla. Každopádně to chci určitě stěnout, než na dalším někoho Datla jako někdo sejme, ale určitě si myslím, že by nějaký rematch byl na místě, dávalo by to podle mě smysl, protože to skončilo na bodech a ne tak úplně fair, si myslím, ale samozřejmě to je na rozhodčích.
Každopádně tak, no, připravuju se dobře, připravuju se tvrdě a nic nenechávám náhodě. Jo, Natane, pojďme možná jenom ve zkratce, ještě Natana teda, jak se připravuješ, kde, s kým trénuješ? No, já jsem Spartaku, se fajčíme, trénujeme naplno, 100% tomu dávám, čiže takisto jsem plný síl, těším se na ten zápas, lebo si myslím, že to bude dobrý zápas, kvalitný, takže asi tak, to jsme rozprávali, takže jo. 100% do všetkého. A můžeš ještě pozdravit si kamaráde? Tak. No, já bych chtěl pozdravit Cizího, Braníka a Šťastného Klipyho. Braníka! Tak zdravíme i my, děkujeme, my se hezky. Braníka! Zdravíme Braníka. Kolik ještě bude? Pojďme, dokud se neobjeví ten správný. Tak slyšíme se, ahoj. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den, jak se jmenuješ a odkud voláš? Já jsem Adam a volám z Pardubic. Výborně, zdravíme do Pardubic a na koho máš otázku? Já jenom bych chtěl sdělit pár věcí. Kluci český Freescooter a Filipe, fandíme vám. Hodně vám fandíme s celou naší třídou. Díky, díky, díky. Tak nemáš nějakou otázku? Nezajímá tě něco třeba v rámci příprav nebo v rámci toho, co mají pánové v plánu provést svým soupeřům? Halo, halo, slyšíme se? Tak Pardubice nám padly. Tak Adam z Pardubic už to vyprul, no. Nedá si nic. Ty už si to Filipa řekl v rámci Šegala večeru tolik, že asi už všichni o tobě všechno ví. Jo, tak všichni už mě znají. Tak uvidíme, kdy padne ta první otázka směrem k tobě. Já jsem rád, že jako to. Halo, halo, slyšíme se? Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Dobrý, já jsem Ríša, já jsem z Ostravy a chci se zeptat, kolik mám poslat Friskutovi, aby šel proti Denimu. Ale to není dobrá otázka. To není o tom, kolik máš poslat mě, ale to je o tom, kolik poslat týmočce, vol, aby do toho šla, ten si tomu říká, furt si říká... Light, vole, ne asi. Ale se zkus domluvit tady s Klešem, kolik chce, já to říkat tady nebudu, ale přemýšlel jsem, že najdu nějakého sponzora, vole, který by prostě dal cash, řekl, na, tady máš mega, pojď si to dát s Denim. Ale uvidíme, no. Takže ten zápas by tě zajímal, jo, tady mezi Denim a Friskutem, evidentně. Ano, ano, fandím Grznarovi s Friskutem ještě samozřejmě. Děkuji. Dobře, tak jo. Je zničí. A ještě se chci zeptat, jestli můžu vyzvat Vojtu Oudu na zápas. Můžeš. Ale vidí organizace. Ano, koho? Tak, to bude všechno. Tak ho vyzvi. Užijte. Ano. Díky, ahoj. Co? Ty výzvy se na to rozjeli poslední dobou taky v rámci těch telefonátů. Tak, pojďme na dalšího. Halo, halo, slyšíme se? Ano, slyšíme. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Jmenuju se Vojtěch a volám z Turnova. Tak zdravíme a na koho máš otázku? Který ho chtěl vyzvat. Já mám otázku na Pagiho, proč je tak protivnej na Matouše? Jo, to je otázka. Záčov, čo to bylo? Ty z... starej. Ty z... prašivej. Počkaj, já ťa chytím, ty... Jeden drezí cez telefon si ma vybral. Ty prašivec jeden. Ty mne hovoríš, ty s***. Arej, či to... Čo si mi řekl? Čo si mi řekl, ty hajzle? No, ako to som si slyšal. Tak počúvaj ma sem. Tak chod za svojou materou a poproz ju. Zober ma ešte na 45 minút do detskej izby a daj mi výučbu, ako sa mám správať ku starším ľuďom. Dobre? Teba. Dobre, dobre. Čau. Dobre, dobre. Zlož, čau. Konec, čau. Ahoj, ahoj. Čau, čau. No, tady se nikomu nezachutnal asi. Ne, ale dobře řešil, dobře. Tak, pojďme na dalšího. Ano, slyšíme se. Já bych měl dotaz na Filipa Grznára. Ano, posloucháme. U telefonu Petr Gunnar. A zdravím tě, Fildo. Všichni tam pořádně vypni a chtěl jsem zeptat, v jakým kole to chceš ukončit. Hele, já to chci ukončit prostě, no. Nebo mě to je jedno, já stavnu pro peníze. Já si jen prdě. Počkej, vole, on to mi nedošlo ani, to je doslova TikTok quote. Chci ukončit. 13 stupňů.
Já to chci ukončit prostě, no. Ano, to je, it's just like me for you. Nebo, jděte... Mě to je jedno, já stavu pro peníze. Nechci špatný. Já si prděl. Nechci špatný o minutu. Ej, vláze. Ne, tak jako já, nebočí, já, jakoby, hele, mě to je jedno, ideálně až ve třetím prostě, jo. Ty blázen, to tam chce být takové, blázni. No ne, ale tak jako aspoň uděláme zápas, ne? Aspoň, že čo? Dobře, tak v první. Musíme rozsekat jeden druhého, ne? Můžu ještě pozdravit? Ano, posloucháme. OK, takže zdravím všechny na Řachance, všechny z Gunnar týmu, všechny z Gunnar show, přijďte na můj channel, soutěž o PlayStation 5, let's go, Gunnare, vypni je všechny, let's go! Přijďte na můj channel! Děkujeme, ahoj! Ahoj! Asi jo, všichni tam jdem. Vypni je všechny. Kým někdo zavolá, tak len si zoberem slovo, můžem? Jasné. Pojďme. Alebo volá nám člověk? Ne, neber si slovo. Tak posloucháme. Zdravím, já bych měl dotaz na Grznára. Ano. A chci se zeptat, jak to vidí do budoucna s Kotlárem. Jestli bude nějaký zápas nebo něco. Hele, já si myslím, že s Jardou je to uzavřená věc. A jsem řekl, že prostě už... jak to říct? No ne, prostě, jak to má říct, ty vole, pomožte mi někdo, prostě. Tak to řekni po svém. Já už prostě, že s cigánem už nebudu zápasit. A to je pro mě uzavření prostě, jo. To není nic jako proti ním jako tak, ale prostě, nebo vlastně jakoby je, ale prostě, že už třeba zápasit nebudu, hotovo, tečka. Pro mě je to uzavřená věc. Každý to pochopil, já, že jo. Prostě... To bylo podle mě jako zbytečné. Kámo, no, ten jako, Grznár. Říkám, prostě, o to ani tak nejde, ale prostě něco jsem řekl a to platí, tečka. Jasně, jasně. A ještě bych měl otázku na Lesiho a chci se zeptat, co byl Diego Kotlár? Diego Kotlár dneska na schůzce, máš na mysli? Ano, dneska. Já volám právě ze Šumperka, takže já ho znám osobně, takže se chci zeptat. Ano, ano, dneska jsme s Diegem byli, dohodli jsme se na zápase a působil na mě překvapivě mile a rozumně. Z těch videí, které si vydával, nebo vydávám na Facebooku primárně, tak je to celkem divočák a jako vulgarizmy mu nejsou cizí. Ale dneska se choval opravdu slušně, pokorně, úctivě a působil i docela inteligentně, takže dojem na mě udělal celkem milý dneska. Jasně. Super, tak děkuju moc a mějte se. Ano, děkujeme, mějte se hezky, ahoj. Díky, zatím jsem. Měl jsi nějakou prozbu? Áno, mal som len boss jednu vec. Je mi úplne jedno, koľko ľudí si ma vybere za nejaké vstupy na Gáča, ktorý tu mal možnosť chvíľu nejaký čas s nami tráviť. Je mi to fakt úplne jedno, ale mám potrebu, však zase nemôžeš byť do kamer, však nejakých zopár určite dúfam, že 100 000 nás vidí. Momentálne neviem, aké máme čísla, ale treba to povedať. To nič proti Gáčovi, nič proti Matúšovi v tejto chvíli, absolútne nič. Všetko je v poriadku, ty buď na poriadku, na absolútnom pokoji v kľude, dobře? Ukazuje mi tu jedničku, tak nemajte ľudia žiadne obavy a nebuďte fa... Carlos půjde proti Diego Kotlárovi. Takže, jedna smlouva, to byl Filip Roubíček. Druhá smlouva... To byl Jarouš. A Jarouš. Dneska podepsaná třetí smlouva. Takže proti Diego Kotláro. Diego Kotlárovi. Falešný, že jste si zase vybrali slabou obeť a mě jste na to, že jsem tu na něho obrobil vlčáka. Tak nerobte toto. To se nesluší a nepatří. Všetko je v poriadku. Sám ukázal jedničky, takže všetké oka. Výborně. Máme tady prvního vajzel ze Slovenska. Pojďme na něj. On pobije Benda celou jejich rodinu, no tak to bude ještě na 35 ročnících kleše. Halo, halo, slyšíme se? Ano, ahojte, chcem vás pozdravit. A prajem Grznárovi, nech se mu darí a nech rozdíl. Pagy.
Ty si hajzel ďalší. Brat, brat zo Slovenska. Bratia. Počkaj, nájdem si číslo, ty luhar. Dám si ťa vylustrovať, neboj sa ty nič. Jdeme na dalšího. Som tu hneď po pravici, všetko špehujem. Haló, haló, slyšíme sa? Ano, slyšíme sa. Tak, jak sa jmenuješ a odkud voláš? Jmenuji se Filip, volám z Prahy. Dobrý jméno. Super jméno, tak na koho máš otázku? Na Grznára. Mhm. Grznára, jak se jmenuješ? Posloucháme, čekáme na otázku. No, Grznár, co sype? Co sype? Testosteron, kdybys to chtěl vědět. Stačí? Nebo? Chceš vědět, čavo, co sypem já? Ne, nechcem. Alebo já tě nezajímám. Já jsem Pagi při telefoně. Nebo více vědět, když jako skoro taky ne. Taky můžeš říct, jo. Taky můžeš říct. Já mám momentálně trojkombináciu, tabletkový injekční testosteron a... Krása. Hezky. Velká praže. Za mě pobudu. Já tě milé. Nějaká další otázka? Co chce kudu? No, ještě jestli bych mohl pozdravit svý kámoše. Můžeš, posloucháme. No, jasný. Chci pozdravit Sezio, Míšu, Klipyho, Braníka, Matýska a Freziho. Klipy a Braník, hovno. Tak zdravíme i my a děkujeme za telefonát. Braník má kamarádu, ty vole. Čau. Dobře, pojďme do finále, dáme si poslední tři telefonáty. Okay. Haló, haló. Ano, slyšíme se? Dobrý den, tady telefonu Radek z Ostravy a měl bych otázku na Filipa Grznára. Mhm, posloucháme. Radek. Jestli bude nějaký zápas s Freeskutem třeba, protože mě by to docela zajímalo. Tf. Ne, hele, chci zápas, co bys tam se mnou dělal, ty vole. No právě, hele, mě se šíkal, prostě my jsme spolu tuhle teďko nedávno natáčeli a vyšla ta jako situace a tam se mě jako hodně nahnáno, takže nechci s ním zápas, mám z něj strach. Tak Filip Frýsku tam nechce, bojíš ne, to? Jakoby, takhle hlavně je vlastně o 10 minimálně kilo lehčí. Kámo, po 30 třeba. No, je opravdu hodně lehčí a aby schodil jako do 80 kilo, to si moc nebudu představit, bohužel. Ježišmarja, no. On se opravdu dusil. Tak, padlo nám to poslední dva telefonáty. Slyšíme se? Já bych se chtěl zeptat, jestli bude v 5C influenceři vs. hejtři. Máš na mysli, jestli budeme skládat zápasy influencer versus jeho hejter, jo? Kámo, to bych chtěl být. Jo. To bych si strašně přijal. Ano, přesně tak. No, je to možné, nemáme to vyloženě za každou cenu v plánu. Už jsme to v minulosti měli na našem prvním gale večeru, zápasy Leo Brichta s Fajkem v zápase 2-2 proti svým hejterům, takže už tento koncept u nás byl a v budoucnu si ho můžeme rádi zopakovat, ale jestli to bude na 5C nebo někdy později, to uvidíme. Do toho chci jít, ty vole. Ty máš hejtry nějaké? Ne, nemám, ale kdyby se náhle nějaké vysvětí. Dobrý, děkujeme, mi se hezky, ahoj. No, já si právě říkám, že tebe máš rádi. A já třeba zkusím hecnout, víš, aby mi začal hejtovat. Dobře, pojďme na... Z nějaký keci po válce a ono to bude, no. Pojďme na posledního volajícího. Haló, haló, slyšíme se? Dobrý den, slyšíme se. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Já se jmenuji Tomáš a volám z Pardubic. A měl bych takovou otázku, jestli máte někde po ruce izolepo... Nemáme, bohužel. Máte izolepu, to je škoda, protože já bych byl docela rád, kdyby ten paní už držel chluku. Drž a zlož telefon a takisto platí to isté pre teba, čo som povedal tvojmu kamošovi. Do izby za mamku, zebrať si na 45 minút to time a vysvetliť si veci. No, to je super, nevíde, no. A potom ještě další otázka. No, vidíš. Lesy, jestli můžu zeptat tebe. Ano. A já jsem se chtěl zeptat, co mělo znamenat to, že svůjdeš o na chvilku. Jestli nemá třeba něco společného s Alešem Bejrosem. Máš na mysli teďka v rámci natáčení? Ano, ano. Ano, Aleš tady za náma chtěl jít, tak jsem ho musel ve dveří zastavit a vyhodit ho.
Protože tady dneska nemá co dělat. Ne! Jo, tak. Já bych byl rád, kdyby třeba byl zápas s tebou Alešem, bylo to zajímavý. Je to dost možné, Aleš si koleduje a zasloužil by si dostat ještě jednu pořádnou nakladačku. Dobře, padlo nám to, super. Máme teda za sebou všechny telefonáty a blížíme se ke konci dnešního Before the Clash. Máme při sebou teda ještě stardowny. Pane, vás poprosím, okay. Posuňte se dozadu. Prvně si dáme stardown Kuku, Natana a Friskuta a potom vás dva. Jdu bomby. Kusy, díky, pojďte na bok. A teďka pojďte na bok. Super, můžete jít na kraj, udělejte místo pro naše těžkotonážníky, Filipe a Paginko, kde mám Pagiho? Pagi, pojď ještě na stare down. Hlavně, ať už ti se může, pojďte, jo. Můžete. Ty vole, on nemá brejle. Tak toto je ortodoxní stare down, jak vypovedal Pagi. Super chlapi, díky. Paráda, tady jsem tu energii vyloženě cítil. Přátelé, děkuju vám všem, že jste byli dneska s náma u dalšího dílu ze série Before. Tak a nezapomeňte, myslím je, přijít a kupovat pay-per-view, nezapomeňte. Vypadni. Přátelé, omlouvám se teda ještě za uměleckou suvku od Matouše Kaluby. Lístky na gala večer se prodávají, mizí velmi rychle, zbývá asi zhruba pětina, takže na Ticketmasteru a Ticketportalu můžete koupit ještě zbývající 20% lístku. Pay-per-view jsme dneska spustili na clashofthestars.tv, můžete kupovat pay-per-view. Tak jo, chat, akorát nám to vyšlo. Balím kufry takzvaně. Čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj!